Pandrvola zdraví své věrné zákazníky rodinné značky Pandrvola. Včera napadla, dnes tady máme na pořadu krájení sádla. Sádlo se musí očistit od masa a pak každičkej ten čtvereček se musí podle výšky a tvaru se musí krájet. Jednou vám to vyjde takhle, jednou vám to vyjde takhle. Když to vyjde takhle, tak se dělají obdélníkové pásky. Když to vyjde takhle, tak jedete na čtverečky. Jak jde v obdélník, zase se to musí natáhnout. Tak, aby tam ty škvarky byly a sádlo, když se vyškvaří, aby se zbytečně nepřepalovalo. Takže ten tvar nějaké to musí mít. Tady jsou dvě bedny, tady bude ještě zbytek třetí, je to kolem 100 kg čtverečku, tady je potom to maso, který se z toho stahuje, který se musí odřezat, protože když to maso tam necháte, tak se vám to bude pálit a sádlo nebude čistý a kvalitní. Na škvarku to nebude působit tím způsobem nijak dobře, protože to bude hořký. Takže klasický způsob toho sádla je sundat maso, nakrájet ručně, potom ručně na kotlinách ty 3 hodiny, 4 hodiny to vypustit, to sádlo, aby bylo čistý, správná teplota, tvar nádoby, aby ten toxin se dostal pryč, to je hodně důležitý, protože v tím je obsah toxinu v sádle a ten pak dává tu pachuť tomu sádlu taky. Takže všechny ty věci spolu souvisí. Ale říkám, toto je ve 2 lidech 6 hodin krájení, pak teda je to 4 hodiny první fáze, hodinu a půl ta druhá fáze toho rozpouštění, kdy už doděláváme ty škvarky na tu chuť, která je ta luxusní v těch sklínkách, tam se přijde o spousty sádla. Ale hold, dali jsme se na tu cestu, že půjdeme ortodox kvalitou, starým způsobem, správnýma nádobama, správnou teplotou, takže zabere to spousty času. Suma asi na dva lidi je to asi nějakých 32 hodin na člověka, takže 16 hodin to děláváme ve dvou. 16 hodin to dáno. A je to 65 sklínek škvarku, 50 sklínek sádlo se škvarky, 45, 90 vaníček sádla. A tolik času je potřeba s tím strávit a udělat ty kroky. Spousta nádobí, je to den a půl práce. Pak to plnění do sklínek, do vaníček, nechat vychladnout, poumévat všechno, kotliny, hrnce. Je to enormní náklad, jak časové na prácu, tak potom při těch uklidech tento času je potřeba ještě taky hodně. Takže proto je to dražší, nás to mrzí, že je to drahý, nechceme se vydat tou komerční cestou, kdy těch 120 kg sádla se pomele, maso tam zůstane, rozpouští se to na litinové pánvě, tam není, nebo v uzavřených nádobách velkých, jo, jsou tam rampy, a to všechno potom snižuje tu cenu toho výsledného produktu, ale ty produkty stojí ho za hovno. Takže je lepší dle nás jít těm lidem, kteří mají zájem a nebojí se tu korunu za tu kvalitu dát, to udělat tímhle způsobem a pochutnat si. A mít hlavně sádlo čistý, chutný a čistý a zdravý. Tedy jedině čistý sádlo bez toxinu dokáže uzdravovat ten zažívací trakt. Když tam zůstane toho toxinu, budete to přepalovat s tím masem v těch kastrolech, špatná teplota, špatné tvar nádoby, nebo uzavřený nádoby úplně špatně, když se to prostě ten toxin v tom misi furt tam zůstává, tak to potom nemá ten efekt. Naše čisté sádlo už několika spoustě lidem pomohlo stáhnout lupenku a další jiný, protože ano, doktor vám řekne, kupte si, zežeňte si kvalitní čisté sádlo, nebo si ho udělejte doma. A to právě není ta pravda. To čistý kvalitní sádlo musí být už od toho zvířete a potom ten způsob. Očistit, správná nádoba, správná teplota, správné množství a to se naučit a umět rozpouštět. To je to, kdy dokážete vytvořit luxusní škvarky,
voňavý sádlo a to je to, co v podstatě tady děláme. Bohužel jediný smutný na tom je, že když to všechno máte zaplatit, tady tu srandu s tím starým způsobem, výsledná cena je tristní. Ale bohužel, my po 10 letech ze vkou na výplatě ještě nejsme. Takže bohužel je to tak a dotujeme to, jezdíme po trzích a různě, aby jsme vůbec to zaplatili. Takže ten obchod v Brně výdělečnej není zdaleka ještě. Jo, po těch letech, jsme tam 8 let. Zdraví pan Drovo.